Vítejte u nového videa na kanálu Zek. Znáte to, na první pohled celá nehezká věc se může kdykoliv proměnit v něco překvapujícího, co objevíte až po tom, co se pořádně podíváte. Dneska se podíváme na domy, které klamou na první pohled, když jim spadla hlava, když přišli dovnitř. Hotel uprostřed moře. Jak se vám líbí tento lázeňský komplex na území skutečné mořské pevnosti? Pevnost Spitbank byla postavena spolu s dalšími třemi pevnostmi před více než 100 lety v úžině Summerland v Anglii. Tady se sloužila jako námořní komplex. V polovině minulého století byla pevnost uzavřena a na téměř 30 let zůstala opuštěná. Poté se ji však rozhodli přestavit na muzeum. Teprve v roce 2009 byla pevnost prodána za více než 1 000 000 liber a byla proměněna v luxusní třípatrový hotel přímo uprostřed moře. V roce 2020 byl komplex uzavřen a zanedlouho byl Spitbank spolu s ostatními subjekty dán na prodej. Líbí se vám video? Budu rád, když moji tvorbu podpoříte lajkem a odběrem. Díky moc za podporu. Dárek pro rodiče. Někdo by si mohl myslet, že se jedná o dům ze sci-fi filmu, ale ne opravdu skutečný. Tuto budovu vytvořil designer George Paul pro své rodiče, jelikož jejich dům před 30 lety zničil silný hurikán. Tato pevná kopule je široká něco přes 24 metrů a vysoká přes 9 metrů. Celková plocha tohoto domu je přes 501 metrů čtverečních. Tato zvláštní konstrukce neobsahuje žádné nosné sloupy v přízemí a ty horní jsou zavěšeny na plášti kopule. To zajišťuje spolehlivou ochranu před bouří. Minimalistický dům. Myslíte si, že je váš byt příliš malý? Podívejte se na Giorgio Clowna, designéra, který proměnil venkovní popelnici v plnohodnotný domov s kuchyní, toaletou a postelí. Kreativní Američan vyřízl na boku dveře, na dno popelnice nainstaloval kolečka a na střechu nádrž na vodu. To však není všechno, venku se nachází také sprcha a dokonce je místo na odpočinek s grillem. Vzpomeňte si na tohoto chlapíka, pokud vám vaši sousedé připadají tak trochu divní. Dům ukrytý ve skále. Historie tohoto domu ukrytého ve skále uprostřed pouště sahá až do roku 1993. Tehdy ho začal stavět Jay Doolittle se svou ženou. Při pohledu zhora vypadá tato stavba jako obří schránka nějakého zvířete, ale atmosféra uvnitř je ještě působivější. Uvnitř vypadá podobně jako dům Flintstoneových, ale rozdíl je zde v tom, že má moderní vybavení a dekorativní design. Celková plocha činí 427 metrů čtverečních, na které se nachází tři ložnice, 3,5 koupelny, obývací pokoj, kuchyň a jídelna. Tento dům byl pojmenován jako vzor moderní organické architektury. Naklánějící se dům. Když dva talentovaní umělci a architekti pracují společně, tak vznikne něco unikátního. Zde vidíte projekt dvou newyorských sochařů, Alexe Schwiedera a Warda Shelleyho. Tato konceptuální stavba je dlouhá něco málo přes 12,8 metrů a nachází se ve Washingtonu DC. Dům je umístěn na sloupu vysokém 4,5 metrů a může se naklánět a otáčet o 360 stupňů v závislosti na síle větru a pohybu lidí uvnitř. Tento dům je navíc zcela funkční. Je rozdělen na dvě obytné části, z nich každá má plnohodnotný prostor pro spaní a práci, kuchyň s plynovým sporákem a lednicí a dokonce i vlastní balkón. Jedinou společnou místností je koupelna uprostřed domu, která zahrnuje sprchu a suchý záchod. Tvůrci projektu žili v tomto domě 5 dní a říkali, že se v něm cítili jako na lodi. V jakém z těchto domů byste chtěli žít? Napište mi to do komentáře. Tak jsme na konci tohoto videa, pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. My se opět uvidíme někdy příště, tak se mějte a zatím ahoj.